Jak já mám s tebou mluvit v češtině? No, Co? Český blog? Tak to můžu... bude jako v Ukraine language. Máme. Vítička chodí. To je porno přezdívka. Bé. Bé. Jedeme do práce. Do Mlýnce. Nebo do kuseček. Dáme domů. Jdeme do práce. Squid Game. Máš. Hello. Aňo, chce tohle. Celozrnný na nos. Takže teďka jsme v pekárně. Se mi to paní díva. V pekárně. A dneska jdeme do práce. A zítra jedeme domů. A potřebujeme něco koupit. Dneska musíme něco koupit Míšovi a Adetě. Jo, a hned Jsou naši byla kamarádi. moc milá na mě. Gača. Dobrý den. Dvě ty housky šunkový. Pak 2 koblížky. Jednu kuplaninu jahodovou a 2 ty celozrnný nanuky. 2? Jo, tak Míša a Anna tady. Ty chceš taky? Ale to bude jeden s jelenem a hvězdičkou. Tady, jo. Ještě k nám. Ano, Jo, ten. prosím. A jeden úplně ten u vás nalevo. Jo, jo. Co máš dobrýho? Já mám 2 koblížky. Ale máš hodně 2 petleků. koblížky, 2 nanuky, 2 housky. Ukáž. A bublaninu. Jdeme. Ty vole. Jdeme, piky zve na kafe. Takže jsme teďka momentálně už vedle práci a víte, co nám stalo? Zastavili 2 nějaký čuraci autem a řekli nám hi girls, my jen jako normálně tohle hi a my do you have a fire? Anička jim dala zapalovač a oni jako dali na plyn a utekli prostě s tím zapalovačem, takže nám ukradli zapalovač. Růžový, budou mít čuraci, růžový zapalovač. Co to byly nějaký zase Arměniny asi. Podívejte se, kde jsme pracujeme. Tam je Elfová věž. Tam. Tady je Mlýnec. Mlýnec. Jak se dostanete na Mlýnec, jo? Na to, že tady přehlídnete tyto super čupry skleněné ty a zhodíte tady na tenhle náš super zámek a počkáte. Až vám řeknu, že doma nikdo není. Už mi dají někdo točit. Aha. Jup, jup. Welcome. Tak, prosím. To tady. Musíme pozdravit všechny práce, kdo je, kdo není. Hi, by the way. My jsme po práce. Šli na skleničku piva a aperol. A bylo to dneska práce. vlog. vlog. Oh my god. It's a vlog.
Jo, ještě vypadl sochor, vole.